Kromě klasického prodeje zemědělské techniky a klasického servisu poskytujeme služby i ve formě pneu servisu. Momentálně přehazujeme kolo 500 od zákazníka, který je v plném nasazení vežních a prasklo mu včera večer kolo. Takže i když máte nějakou nehodu, buď na poli nebo na cestě, jsme schopni reagovat velmi rychle. Kromě vlastního pneu servisu máme zde i možnost nákupu pneumatiky a nákupu disků podle vámi zvoleného modelu a vámi zvoleného návěsu traktoru či čehokoliv jiného. Máme tady pana Kahanka, který je hrdý majitel tady tohoto návěsu Ursus T083/A, nosnost 10 tun. Právě mu měníme plášť, protože byl na něm defekt. Takže pane Dalibore, jak jste spokojený s tímto návěsem po x letech už teda provozu? Máme je dvě tyhle. Kolik zhruba u vás tak jakoby nájezdí za rok? Dělám, jako hrozně těžko odhadnout. No, obilí z 30 hektarů, brambory ze 3 hektarů, hnoje od 80 kusů dobytka. Takže dá se říci, že sezóně v každodenním provozu. Je něco, co vás u tohoto návěsu nadchlo, že jste si koupil tento návěs znova? To je tady dobré, tak je dobírání zadního těla, tady přes ty dva pařaty. Vlastně, když tady odpadá jako těsnění, které v tom bylo, tak ono je de facto úplně zbytečné, protože oni, když to čelo dojede dolů, tak ty dva pařaty ještě chytnou a dotlačí ten spodek. Jo? Že vlastně tady, i kdyby se tomu čelu něco stalo, tak věřím, že bude pořád těsnit. Vidíme, že je tady agregace za John Deerem. Máte ještě nějaké traktorky, kterýma to agreguješ? To je poprvé zapnuté za John Deerem, jinak to jezdí s krystalama. A s krystalama 4válcema nebo 6válcema? Se vším. Dobré, do vykupu třeba jste mě rychle. Že umíš zhruba teďka odhadnout, kolik na to máš? Ten ječmen je lehký, teď je objemovka nízká. 7 tam bude určitě. V pšenici je to podstatně víc. A jestli můžu jako jednu věc opravdu vyzvednout té vlečky, krom toho zadního čela, tak je ten masivní jekl okolo. Při nějakém škaredém nakladání nějakého hnoje a podobným čelákem, kdy se prostě drbne, tak tady prostě to je nezničitelná ta vlečka. Hej, třeba Davidovi vyřídit, ať mi objedná ještě 3 tyhle kola. Bude to dobré. Tohle ještě chvilku pojede, tomu věřím. To ještě daleko do nějakého předření. Dobré, můžeš robit, hej. Tak máme to. Jo, nemáš tam desítku Radka? Pojďte. Aspoň tak.